Křesťané mají svět pozvednout a získat zpět pro Boha. Náš intelekt je omezený. Jsme jen padlá stvoření. Naše charaktery jsou často poznamenané hříchem. Potřebujeme být spaseni. Nicméně přes tohle všechno je lidstvo klíčové pro úchvatné boží záměry. Záměry, jež sahají až do samotné věčnosti, jež je nám skryta. Skrze nás chce Bůh na dobro skoncovat se zlem a s tím, kdo byl strůjcem všeho zlého, s ďáblem. Součástí jeho konečného vítězství je i naše současné poslání kázat evangelium. A nyní je to dokonce nejdůležitější součást božího plánu. Boží záměry pro budoucnost nemůžeme sice v tuto danou chvíli pochopit. Pokud se ale nepokusíme naplnit své poslání dnes, pak jsem si jistý, že tím dozajista zbrzdíme nádherné boží záměry.